Ahoj lidi! To já, Tomáš Lubič Prdka. Vítám vás u nového videa a dneska si zahrajeme Plants vs Zombie 2. Ano, slyšíte dobře, je to docela středně populární hra, takže to řeknu. A je to tak trochu speciál za 40 odběrů. Tak moc díky. Jsem rád, že jsme to pušnuli a myslím, že můžeme jít rovnou na to, ne? Travička zelená. Máme zrovna takový poloboss fight, což mě zrovna docela zneklidňuje. Nevím, jestli to vyhraju, nevím, jestli dám vůbec jeden level dneska. Čumí jak bulhar do mlátičky, ty vole. A doufám, že jo, takže jdeme na to, ne? Fuj. Tak pojď, jo, máme tady ty věci, jo. Takže jsem ještě, že zrovna tady v tom levelu máme tenhle pás. To je kvalitní, kdo zná to je plán skvělý, pan zombie, tak samozřejmě to asi každý z vás došlo, ne? Velkou fakt, kdybychom zanechali subscribe a ještě k tomu i odběr. Co jsem to řekl? Ne, je to samozřejmě, ne, bych moc rád, kdybyste zanechali sub a taky like, protože mi to moc pomohlo v mojí tvorbě a pokud se vám moje videjka líbí, tak můžete napsat do komentářů. Kdybyste měli nápad na nějaký content, klidně taky pište do komentářů. Nemusíte se bát. Nevím, že vy se nebojíte, ale to je jedno. Jo, tady ty celé, co jsou v zemi, tak oni si prostě počkej, až mi přijde za ně a pak zezadu dorazí, to je extrémně OP. Pokud oni dorazí toho na hlavě věci. Že mega OP. Ježiš, tady je boss. Takže tohle to... Dáme tady hyperchargeku na tuhle kytíku, pak na něj hodíme tohle, tomu dáme tohle, to je ještě tohle, pak ještě tohle, co to je za bose, kámo? Co to? Dobře, budu muset použít tohle. Takže udělám hyperchargeku zase na tuhle kytku. A další. Jednou posláme dole. Dobře, myslím si, že jsme to nevyhráli, ale to mi je úplně jedno. Budu bojovat. Neděl. Ano, tato kytka dělá to, že všechny zombie vrátí na svůj startovní pozici a neplašte. Bohužel nezabije všechny, to bylo asi moc ale tohle to není zase tak špatná kytka. Tohle je velice kvalitní kytka, vidíte, jak jsou všichni nastakovaní, jo, jsem mega vyplatil, že vůbec. GG, Alkane. Jo, a ty takový ty repeři, oni odkopávají ty kytky, ale znám na ně jeden livek, je taková kytka, která má na sobě magnet a stahuje z těch zombie, co nahoře byly ty kýboj. A oni ty repeři mají piercing. A oni mají utrženou hlavu, jo, je to snadně strašně OP, že ono mi prostě na tom páse nejezdí, takže to je prostě budu muset zasnout kytkama a doufat, hodně. Doufat, že vypadne nějaká dobrá, protože ty zombie mě ještě nezabijí mezi tím. Hýmštanek dostává velice veliký damage. Už dávám hypercharge. Ty vole, já jsem tak mrtvej. Dostal, hodně. Yes! Jeden. Aha, to je další. Já se tam třeba dropnu takovou tu kytku, která se jmenuje John Cena. Ne, tak oni myslím, že to nezmůžu zase jít. Tak ale vole, to je... Ne. Dobře. Ještě není konec zombáci. A chvíli počkám, co být tak rychle. Jdem. Kamušku, už musím mrtvej. Hoši. Já pierdole. Tačok! Kurva. Teda, co, sorry, to jsem neřekl, mluvil polsky. Jo! Jestli teď bude nějaká další waveka, tak to lízu. Ne, dobrý! Jo! Tenhle jsem musím dělat docela dlouho, jen tak, abyste věděli na radost, jo. Tak aspoň, že se mi to na videjku povedlo. Hej, dělej. Teď doufám, že bude trochu odpočinkový level teda, protože tohle to bylo fakt intenzivně jedinečné. To teda hodně. Je to fakt škibidy. Ale když vyhrajeme tenhle level, dostaneme
přesně ten garlic, ano, přesně tenhle. Garlic divert zombies into other lanes. What the Oh, skibidi toilet or creeper. Ne, nic, jdeme na to, jdeme pokračovat. Pojď to zvládnu. Tenhle ten svět, ve kterém jsem je docela daleko. Dalo mi to fakt hodně práce, takže bych byl rád, kdybyste dali ten odběr. A fakt mu ještě jednou poděkuji za 40 odběratelů, protože tohle je fakt hodně, ani jsem nikdy nečekal, že dáme tolik. Já vím, pro většinu z vás je to málo, ale pro mě je to hodně, protože jsem noob youtuber. A nebojím se to o sobě říct. Tady to už je celkem normální level. A jsem Kavoli Power. Tahle kytka je docela kvalitní. Vidíte, ten zombík je svetovaný a jde zpátky. Ano, přesně tak, je to moc OP kytka. Ne, není, protože koukejte, jak ho sejme ten druhý, oni se navzájem žerou, že tohle prostě sejmeme. Ale pak, když máme to výblovýho, tak už to není dost špatný, jako. Ale on teď nikoho nesejme, protože nikdo za ním není, to je unlock. Halo. Ale kurňák. O nie, creeper. Škýbidi, toilet. Já vybírám toilet. Já nelovím creeper. Já nelovím demony, já jsem taky bogatý. Já vlastně bogatý. Asi, viděli jste, kolika jsem dal kill? Tak to je hodně kvalitní teda, no. Pokud se vám líbí natáčení Plenska, nebo Plants vs. Zombie 2, tak bych byl rád, kdybyste mi napsali do komentářů, že chcete pokračovat v této sérii. Mě to taky baví a doufám, že se vám to bude líbit. Jo, myslím si, že hodně lidí to hraje taky, takže jestli jo, tak to je dobrý. A kdo to hraje, tak pište klidně do komentů nějaké tipy a typy. Nevím, že to moc typu a triku není na to. Proč ne, že? Dělej to, víte je! Jupi, vyhrál jsem, ale to symetrický není. Je to symetrický. Ne, nesymetrický. Ne, vůbec. Mám god garlic, teda garlic prachy stejně jako garlic a ten sněžný dragon, co ho vidíte. Jo, jsem tady to vid, žíč, ne, kecám. Koupil jsem 3 kytky, to je dost škybit. Ne, není. Můžu vlastně dělat ten garlic, jako dejte a... Dobré. Divert zombie, no, vypadá to, že bude prostě přesouvat zombie do jiných line. A to pak nevyšlo. Watch, and his name is John Cena. Jenom ještě jednu bitku, už bych to viděl nakonec, ale... Tak uvidíme, jak nám to půjde. Mám tady ten garlic, jak nám to půjde. Hej, pojď, dělej jenom garlic. Ani budu tady držet. Tohle dám sem. Ale to je docela dobrý, jakože... Když potřebujete něco sejvnout. Já mám zombie prázdný lajny. A vy tam nic nemáte, tak to je docela dobrý. Na to, že to stojí pajicku. Střel po něm. Kvalitní kytka, no. Za 50. Jako, ne. Když se nebude zase odkopávat, že ano, no tak zase, že hodně. Tak. Dáme si sem další kytinky, které nám dají free to play money. Sem bychom si mohli dát tohle. No. Wanna me. What the Můžeš si ten mikrák, ty zborče, co vypadáš jako Miko z Brawl Stars, přestat strkat do huby, je to fakt nechutný. Nehodí se mi to na videjko. Ne, nic, to vyhrám. Vyhrám to v pohodě. Jak to, že tam ten level byl tak těžký a ty, co jsou po něm, jsou tak easy? Já nevím. O grande. Jo, jestli vás zajímá, jak jsem byl v Itálii, tak se koukněte na můj Instagram. Ano, je to kvalitní.
Dělali jsme tam hodně random věcí, takže se nedivte, ale... No prostě se koukněte a rovnou tam můžete klidně nechat. Sup, ne, kecám, je mi to jedno. Dejte tam ten sup! A tohle to vypadá jako endgame. Že by něco? Jo, dobrý, škybily. Tohle. Nice. Tímto bych se s vámi rád rozloučil a uvidíme se u dalšího videjka. Čaute.